Tak dobrý den, po delší době se zase opět setkáváme na poli. Dneska jsme vyrazili do Královéhradeckého kraje, kde se nacházíme na pozemcích na Hořanské AS. Já mám tu možnost vám tady dneska představit pana inženýra Petra Kopeckého, hlavního mechanizátora podniku na Hořanská AS. Dobrý den. Já bych tady vlastně se vás, pane Kopecký, zeptal, jestli byste nám řekl ve stručnosti, jakou máte třeba strukturu plodin a vůbec hospodaří, jak vlastně podnik hospodaří. No tak náš podnik se stává ze dvou větví, z rostlinné a z živočišné výroby, kdy v podstatě rostlinná výroba má pod sebou nějakých 2300 hektarů. Pěstujeme obiloviny, pšenici ozimou, ječmen jarní, ječmen ozimý, pěstujeme kukuřici, řepku, hrách a podobně. Takže vlastně dá se říct, že ta rozmanitost té jak živočišné rostlinné výroby je vlastně hodně různorodá, takže i osevní postupy a podobně. Vy jste vás... podotkl, Českáčů, podnik hospodaří na poměrně těžších půdách, co se pak týká i výběru plečky, kam se za chvílenku dostaneme. Jasný. Když jste kousl ten výběr té plečky, tak vlastně my tady máme meziřádkový kypříč Roadmaster RN 6400. Vy jste vlastně se zmínil, když jsme se bavili, že tady tu plečku jste už do podniku vybíral vy, tak jestli byste nám řekl vlastně, co byly důvody hlavní, které vás třeba jako mechanizátora přesvědčili k tomu, že jste si tu plečku do podniku pořídili? Dobře. Já bych to vzal od začátku. Když jsem se nastoupil, tak se v podstatě plečkovalo dvouma traktorama RS09, rok výroby asi 1965, takže komfort pro tu obsluhu v podstatě žádný, plošná výkonnost strašně maličká, takže nás to vedlo k tomu vybrat nějaký nový stroj na tu mechanickou kultivaci. A když se třeba ještě, můžete říkat, že dělat mechanizátora, když si řekneme třeba, co víte, jakožto mechanizátor, nebo vlastně dá se říct, jako vedoucí třeba podniku nějaké ty rostlinné výroby, jako výroby toho plečkování? No tak, jak říkám, jsem mechanizátor, ale z takového laického pohledu, co člověk ví od babiček, od dědečků, tak je to hlavně mechanické zničení plevelů a pak samozřejmě provzdušnění půdy. Tím jako prostě nespornou výhodu této operace. Dobře, tak já děkuji vlastně za to, že jste tam říkali, vlastně, jak tady ten výběr plečky probíhal, co byly důvody, proč jste se vybral a vlastně jakou máte strukturu podniku a vlastně dokonce spojujeme s Markem tady s obsluhou toho stroje. Marku, ahoj. My jsme si vlastně popovídali tady s panem Kopeckým jakožto mechanizátorem a teď bych se chtěl zeptat tebe, jakožto obsluhy našeho Roadmasteru, na nějaké vlastně postřehy, co se třeba na té plečce líbí a co jako obsluha na tom ocenění na tom stroji, vlastně z pohledu toho uživatele. Z pohledu obsluhy hlavně na tomhle stroji oceňuju jednoduchou údržbu a snadné nastavení a seřízení stroje, ať už přímo na plečce, anebo jakoby na softwaru, na monitoru v kabině, co se týká kamery a navádění na tu rostlinu. A robustnost toho rámu, třeba při plečkování kolejáku nebo úvratí nebo těžších mokrých půd. Jo, to máš určitě pravdu. Vlastně my tady jsme dneska sice na poli, kde se plečkuje cukrová řepa, ale máme tady vlastně zástupce modelové řady Roadmaster RN, což je vlastně plečka s univerzálním rámem, který se využívá třeba primárně pro kypření těch meziřádků, jako je kukuřice nebo slunečnice, ale právě, jak jsi říkal, tak tím snadným přenastavením se to dá používat i pro cukrovou řepu. Vy teda tady v podniku plečkujete i cukrovou řepu, teda jenom cukrovou řepu, nebo i třeba kukuřici nebo další plodiny? Plečkujeme hlavně cukrovou řepu, letos teda 130 hektarů. V minulých letech jsme plečkovali někdy jedním přejezdem, někdy dvouma, záleželo na počasí, ale letos bychom právě chtěli vyzkoušet tuhle plečku i do kukuřice, díky tomu vysokému rámu. Jasný, určitě dobrá volba, jak už říkal vlastně i pan Kopecký, tak plečkování ty přínosy má. Vidím, že tady máš vlastně na tom kultikám. Co bys nám řekl, co ti třeba ten kultikám jako obsluze přináší během té práce? Tak jednoduše řečeno, že plečka se vlastně sama navede na ty rostliny a ať už od radliček nebo od kotoučů není žádný poškození, protože s maximální přesností mezery mezi radličkama projedou kolem řepy a není tak nic poškozeno. Jo, to je vlastně jakby primárně ten účel toho, aby jednak to zvýšilo vlastně komfort obsluhy
tak vlastně usnadnilo práci a vlastně taky zvýšilo výkon. Kdybys nám třeba mohl jakoby říct, kolik tak třeba jezdíš průměrně rychlostí třeba a děláš ten hodinový nebo denní výkon? Jezdím rychlostí 4 km za hodinu, protože jak je možná vidět, třeba tady na tom řádku zadní radličku máme naklopenou víc na špici. Je vlastně nejvíc hluboko z těch všech radliček, aby vytvářela takový malý hrubek a nepatrně tu řepu přihrnovala kvůli růstu i kvůli dešťové vodě, která se pak víc drží v tom řádku. A ty si vlastně třeba ještě říkal ohledně toho nastavení toho stroje, je třeba na tom stroji dělat nějakou denní údržbu nebo třeba po nějakých, vezmu desítkách odpracovaných hektarů, nějaké třeba mazání nebo vlastně třeba, když jdeš na pole, co s tou polečkou musíš udělat, musíš to nějak vlastně... Tak taková ta běžná denní údržba, zkontroluju takový ty všechny viditelné spoje, jak jsou opotřebené radličky, u všech mazníček jsou napsané intervaly, někde jsou 50 hodinový, někde 10 hodinový, žádná velká údržba, nic náročného tam není. Jasně. Tak Marku, já ti moc děkuju, že jsme se mohli tady přijet podívat. Přeju ti, ať se ti se strojem dobře pracuje, stejně jako to s celou soupravu. Máš krásný traktor, dobrou plečku, takže ještě jednou moc děkujeme. Mějte se pěkně. Díky moc. Tak viděli jste další spokojenou obsluhu, navštívili jsme další podnik a já bych vás rád pozval na sledování dalšího videa někdy příště.